Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videa. Tenhle týden jsem nestihla natočit žádný vlog, věnovala jsem tu energii někam jinam. Ale říkala jsem si, že bych tenhle ten čas využila pro to vám něco říct. Dlouho jsem totiž žádný povídací video nedělala a mám pocit, že v rámci těch vlogů tolik na sdílení nějakých myšlenek a tak není prostor, že to tam moc nehodí a většinou se pak o něčem hrozně rozpovídám. Tak i když mi to přijde dobrý, tak to z toho vlogu vystřihnu, protože mi přijde, že to tam prostě tolik nehodí. Takže jsem si říkala, že bych s váma zazdělila nějakých pár, zkontroluji, jestli jsem ostrá, nějakých pár témat, které se mnou rezonují v poslední době, jak se na sobě tak nějak snažím pracovat a co je prostě u mě aktuální. Dneska to možná všechno tak jenom naťuknem a kdyby vás pak jako něco zajímalo nebo byla odezva nějaká na tohle video, tak to pak třeba ještě trošku rozvedu. Nebudu tady nic ukazovat, budu jenom povídat, takže klidně si u toho můžete uklízet, cvičit, běhat, dělat, co vás napadne a já se budu třeba aspoň míň stydět a budu mít nervózní, že si budu myslet, že na mě jenom sedíte a několik minut koukáte. Já bych asi začala tím, jak to právě všechno začalo. Já si myslím, že se na sebe snažím pracovat tak nějak jako konstantně furt a jednu dobu, třeba 5 let zpátky, jsem byla hodně zapalená v takových těch různých seberozvojových knížkách a tak, pak přišla prostě Nelča a jiný témata, které mě začaly bavit a šlo to tak nějak do pozadí, ale jedna věc, která hrozně ovlivňuje moji psychiku, a myslím, že už jsem o tom několikrát mluvila, a zároveň psychika ovlivňuje to, je jídlo. Já už jsem si tak nějak jako přiznala nebo přijala, že s ním mám nějaký problém. Nechci už tohleto slovo používat, protože se mi nelíbí, jak to jako zní, že mám jako problém s jídlem. Prostě s ním mám takový jako zvláštní vztah. A vlastně za ten poslední rok si myslím, že se mi docela dost povedlo rozklíčovat, proč to je, jak to vzniklo, a zkouším pracovat na různých technikách, jak to odstranit. Ale chtěla jsem se právě tím jakoby dostat na ten začátek, kdy asi loni se to tak nějak zlomilo a já jsem o tom začala trošku přemýšlet víc. Kdo mě sleduje už těch 5 let, co tady působím na těch sociálních sítích, tak ví, že jsem zhruba 7 let zpátky, možná už to bude 7,5 let zpátky, začala hubnout, protože jsem v tu dobu fakt byla velmi silná, povedlo se mě zhubnout 60 kilo, pak jsem přibrala, pak jsem něco zhubla, pak jsem zase něco přibrala, blablabla, takhle to bylo prostě furt a asi jsem se usmířila s tím, že to tak i v tom životě bude. Nicméně mezi tím bylo prostě těhotenství a nikdy už jsem se nedostala na tu šílenou váhu, která byla předtím, ale stejně mě to a nějaký ty zvyky a ty věci spojené s přejídáním pořád v tom životě jako provází. Teďka teda, když už jsem to takhle nakousla, tak to možná i už tak nějak trošku uzavřu, jenom co teďka dělám, co je pro mě takový jako dost aktuální a co mi přišlo super se o to podělit, tak začala jsem víc zhluboka dýchat. A zkouším to i v těch stavech, kdy mě přepadne to nutkání se najíst hodně, i když nemám hlad a vím, že když začnu, tak pak už prostě mi to úplně jakoby zatemní mysl a jim asi za tom říká zachvatovitý emocionální přejídání nebo něco takového. Myslím si, že za ty roky jsem na tom jakoby líp a líp, ale stejně jsou určitý momenty, v kterých se mi to vrací. Konkrétně jsou to chvíle, kdy jsem s něčím nespokojená. Většinou to jsou nějaké moje dojmy, že necítím dost lásky, když mám hodně stresu, anebo obecně, když mám prostě tolik emocí, že než abych je začala nějak jako trávit a nějak se s nima srovnala, tak to prostě radši zajím a opravdu hodně jídlem. Myslím si, že jsem opravdu teďka jako na dobré cestě, i když třeba od začátku roku jsem zase něco přibrala a jsem trošku nafouklejší, ale váhu a tyhle ty věci jsem nějak přestala řešit. Vlastně, když jsem to loni začala tak nějak nad tím zase víc uvažovat, tak jsem zhubla bez nějakých kalorických tabulek a tady toho počítání, protože jsem si uvědomila, že mi to vlastně nedělá radost. A pak při nějakém hlubším zkoumání jsem zjistila, že vlastně mě to táhne víc ještě do té mužské energie a já jsem hodně v té energii. Mám hodně, prostě jsem tak nějak jako postavená, myslím si, že
To jsou taky nějaký jako vzorce z minulosti. Já některé věci se do nich prostě pouštět nechci, protože to není jenom o mě a nechci nikomu ve svém okolí ubližovat a vytahovat to, protože to prostě jsou věci, které se úplně nemusí říkat, ale chtěla jsem tím říct, že je podle mě důležitý, když člověk ví, že má nějaký problém, na tom nějakým způsobem pracovat. No a k tomu dýchání, tak když mě prostě popadne tenhle ten stav toho, kdy se chci jít strašně najíst a plácat sladký, přeslaný a tak dále, tak se snažím zhluboka nadechnout, vydechnout, udělat to třeba 10krát. Začala jsem to dělat i během dne, když se mi nic neděje, když prostě jenom se tak potřebuji nějak jako zastavit, kdy mám volnou chvíli, kterou nemám co dělat a prostě dělá to jako strašný divy. Není to tak, že bych se zastavila a dělala bych, dýchala si, ale opravdu tak jako já jsem dřív kouřila, takže si vždycky říkám, že si jdu na takový jako virtuální cigáro, kdy prostě opravdu se soustředím na to, jak se hodně zhluboka do břicha nadechuju a pak to vydechuju. A občas to je takový, jako, že člověk potřebuje něco jako rozdýchat, tak to funguje, ale i jenom na takový jako uzemnění a hodění se do klidu. Ne vždycky to funguje, neříkám, že od té doby, co dýchám, tak jsem se jako nepřejedla. Ale určitě mi to docela dost pomáhá a už jsem pár záchvatů přejídání takhle odrazila. Prostě tohleto, kdo nezažil nebo nezažívá, tak podle mě úplně nedokáže pochopit a není to prostě o tom, že člověk je jako na nic, že prostě strašně mocí, ale je to, že to prostě musí jako zpracovat tady. No a tím bych tak nějak to jídlo jako chtěla uzavřít, i když ono prostě ten můj život celý provází. A chtěla bych se dostat na to, co vlastně se zlomilo ve mně tak nějak loni, když jsem chtěla začít tohle řešit. Loni v tuhle dobu, myslím zhruba v tuhle dobu, jsem měla už, jako zase jsem byla nad hranicí docela vysoko nějaký svý váhy, kdy je mi dobře, kdy třeba nejsem pro někoho štíhla a hubená, ale mě osobně v tom dobře je. A protože to mám prostě propojený tak, že samozřejmě, když se pak necítím dobře, tak jsem třeba nepříjemná a zároveň i víc jim a už jsem pak v tom takovém začarovaném kruhu. Tak si myslím, že jsem byla i dost jako nepříjemná doma a nezvládala jsem takový ty obyčejný situace, protože už toho prostě ve mně bylo moc. A celkově i už ten vztah s Randou nám dával docela zabrat. My spolu v úterý teďka 11. budeme 7 let a já si myslím, že je to docela dost na tuhletu rychlou dobu, na tuhletu dobu, kdy se mění partneři mnohem rychleji a prostě už ty hodnoty jsou třeba někde jinde. A my jsme fakt loni měli jako obrovskou krizi. I teďka z toho mám takový jako pocit, že když si na to vzpomenu a fakt se vžiju do té doby, tak mi z toho není úplně dobře, protože jsem si upřímně myslela, že už spolu opravdu nebudem. Randa odešel, opravdu si hledal jako jiný bydlení a bylo to všechno jako hrozně vážný a možná to, že jsme si to chvilku zkusili jako bez sebe a nějak jsme si tím prošli a uvědomili jsme si co, tak jsme si říkali, že to nezahodíme, ale že na tom začneme pracovat. Nebyl v tom jako někdo třetí, bylo to jenom vlastně to, že jsme sebe měli už plný zuby, že jsme na tom vztahu nějak nepracovali, že to prostě všechno možná tak nějak zevšednilo tím, jak i do toho vztahu prostě nás dvou vstoupila Nelča, který se věnoval maximum pozornosti. Já jsem zároveň chtěla pracovat a chtěli jsme prostě jako mít všechno dokonalý a vlastně jsme se čím dál tím víc odcizovali, až prostě podle mě v jednu chvíli už jsme si každou maličkostí navzájem totálně lezli na nervy. Ale tím, že v tom byla ta Nelča, tak si myslím, že nás to donutilo, že to prostě nechcem zahodit a přišli jsme samozřejmě na to, že se máme strašně rádi a že by to byla hrozně, hrozně velká škoda. A za ten rok jsme podle mě i na tom našem vztahu strašně moc zapracovali. A samozřejmě to vedlo třeba k nějakým
zase ústupkům v jiných věcech, které jsem si myslela, že na ní strašně záleží, ale člověk vždycky musí najít harmonii ve všem. Jako, myslím si, že nefunguje mít skvělý vztah s dětma, ale nebejt spokojený v práci a ve vztahu s partnerem a ani jinak třeba, nevím, někdo tam má ještě nějaký další věci třeba, které pro něj jsou důležitý. No a pro mě bylo hodně důležitý ten vztah s Nelčou, aby prostě jsme všechno dělali skvěle, perfektně, Montessori, kontaktně a já nevím co všechno, ale došli jsme vlastně k tomu, že je důležitý hlavně to dělat tak, aby nám to všem vyhovovalo. Nechci říct, že jsme Nelču začali jí dávat na zadek a já nevím co všechno, ale ona třeba do dvou vůbec nebyla u nikoho na hlídání, nebyla přes nos u babičky a tak. A zjistili jsme, že tím, že má třeba s mojí mamkou fakt skvělý vztah a dobře spolu vycházejí, že by nám takovýhle věci jako dost pomohly, aby jsme mohli zase trávit čas jenom sami spolu. Protože předtím, když jsme měli třeba nějaké hlídání, nebo mamka byla u nás, tak já jsem všechen ten čas volný, jsme směřovali spíš na nějakou práci, ať už na zahradě, nebo prostě já na videích, receptech a tak. A vůbec jsme si jako neuměli užít ten čas spolu. Večer už jsme pak prostě každý si chtěl dělat něco svýho, aby jsme měli klid. Já jsem si dělala na receptech, Radě třeba něco hrál. A vlastně ten vztah úplně jako ztratil smysl, takže jsme to chtěli tak nějak obnovit a vrátit se k tomu, co nás bavilo, jít spolu do kina, jít se projít, jít prostě cokoliv, nebo jen tak koukat na seriál, ale prostě spolu být a třeba si povídat o něčem. A za ten rok jsme podle mě fakt ušli velký krok. Hrozně jsem jako šťastná, přijdu se zamilovaná jako na začátku a furt na tom nějaká práce je a hlavně teďka už víme, že to není o tom říct si, že to je teďka fajn, ale že to chce furt na tom nějak zapracovat a nepolevovat, protože třeba teďka Nelča prostě usíná díl a má takový svoje období, kdy na všechno má nějakou odpověď, já bych řekla, taková dětská puberta a je to prostě náročný, dlouho večer usíná a my už jsme taky pak vyštěvený a třeba za poslední 14 dní jsme zase moc toho času spolu nestrávili, ale je to i o takových momentech, jakože se člověk třeba během dne několikrát obejme, dá si pusu, řekne si nějaký vlídný slovo a je to super, no. Cítím se prostě opravdu skoro jako na začátku před těma 7 lety, kdy jsme spolu začínali a měla jsem ty možná i trochu růžový brýle a plula jsem se na obláčku, takže myslím si, že v tomhle ten vztah je důležitý nějakým způsobem udržovat. No, takže to je jedna z věcí, kterou jsem tak nějak chtěla jako probrat. Já už jsem to dřív chtěla nějak sdílet, ale tím, že jsem vlastně měla i strach, jak se ten vztah jako vyvine a jak to všechno dopadne a bylo to čerství, já nevím, jestli to na mě bylo vidět, ale mě i teďka se trošku jako klepala brada, když jsem si na to vzpomněla a bylo mi z toho trošku smutno, ale jsem ráda, jak to všechno dopadlo. No a tím, že jsem se vlastně hodila do pohody, tak jsem chtěla i jít víc do té ženské energie. Uvědomila jsem si, že vlastně mi v ní je hrozně dobře, že nepotřebuji ten chlap, který si nikdy neřekne o pomoc, všechno zvládne prostě sám a tak. A začali jsme trošku fungovat jinak a je mi v tom hrozně dobře. Co se týká tak toho jídla, o kterém jsem už mluvila, tak to i hrozně ovlivnilo to, že jsem právě nechtěla už žádný počítání, žádný takovýhle věci, ale chtěla jsem mít víc nějakou intuicí a myslet i, jak to říct, myslet prostě víc, nebo řešit to víc v té hlavě, a než tím, že zhubnu. Protože ten můj problém není v tom, že by se vyřešil tím, že zhubnu. Ale zjistila jsem, že prostě chci jíst vlastně zdravě, protože mi to dělá strašně moc dobře, mám pak víc energie, cítím se psychicky mnohem líp, víc se tak nějak jako pozoruju ten rok a docela se mi sladil cyklus a vnímám nějaký ty období, že některých třeba se úplně neschodu s tím, co se jako říká, ale některý zase naopak už z toho umím něco vytěžit, takže třeba teďka právě jsem měla ten týden, kdy jsem měla strašně moc energie, chtěla jsem prostě se věnovat práci a za den jsem toho stihla prostě co normálně za 3 dny, nestalo mě to žádnou energii navíc, hrozně jsem se to jako užila, bavilo mě to a teď už se zase dostám třeba do toho týdne, kdy chci trávit ten čas s rodinou a víc tak jako v klidu a budovat to hnízdo a
Snažím se z toho něco jako vytěžit, ale zároveň nechci, aby mě to nějak ovládalo a aby se život všech lidí kolem mě točil kolem mýho cyklu, ale trošku tomu prostě naslouchat tomu svýmu tělu a tak mi přijde hrozně super. Další, co jsem s váma tak chtěla probrat, tak je i ta práce moje, protože samozřejmě mě to taky hodně ovlivňuje a formuje. Uvědomila jsem si, že mě ty sociální sítě ovlivňují, formují možná mnohem víc, než jsem si myslela, protože když se mi občas objeví nějaká připomínka 2-3 roky zpátky, co jsem vlastně sdílela, tak teď třeba už bych to vůbec nezazdílela. Myslím si, že je to z jedné strany proto, že těch lidí je tady víc a já prostě cítím větší nějakou zodpovědnost za to, co říkám a moc se nemám chuť pouštět do nějakých témat, jako, které by byly kontroverzní, protože nechci tu energii věnovat na nějaké dohadování a spíš jdu takovou cestou, jako možná neurazit, nenatchnout, nebo já nevím, prostě být takovej střed, což si myslím, že vlastně taky není úplně OK, a nebo když si koukám, jak jsem tam byla s masnýma vlasama nenamalovaná, ale jsem s ním byla v pohodě, tak to teďka třeba asi úplně mi jako nejde. Nevím, jestli je to i tím, že jak nejenom působím, ale i koukám na ty sociální sítě, tak jsem čím dál tím víc toho ovlivněna za honbou, za nějakou dokonalostí a aby vám všechno ladilo a tak, což nevím, jestli se s tím něco dá dělat, než se od toho všeho odstřihnout, ale chtěla bych být víc autentická, víc probírat takovýhle nějaký témata, co mě tíží, i když nevím vlastně, co vy na to, nebo jak se vám to bude líbit. A ani nevím, jestli na to vlastně budu mít jako koule, protože ono je mnohem jednodušší sdílet jídlo a občas nějakou usmátou fotku, než říct prostě, tyjo, teďka máme doma krizi, prostě teď bych Nelču nejradši pověsila za kalhoty do průvanu a tak, ale já jsem hrozně šťastná za to, jaký mám život, jak jsme to zvládli i sladit s tou prací. Já totiž kromě úniku k jídlu mám určitě i nějaký prvky úniku jako k workoholismu a na tom se snažím pracovat. Myslím si, že ten rok jsem taky udělala velký krok, že už prostě nepracuju do noce, výjimečně to je opravdu, předtím to bylo furt. Spánek je pro mě jedna z priorit, protože vím, že když se dobře vyspím, tak mi to pak nedělá problém v jídle, pak mám lepší náladu, mám víc energie, víc věcí zvládnu a spánek je pro mě opravdu důležitý. Jsem strašně moc vděčná za to, co můžu dělat, že mě to baví, že nás to živí, že to prostě funguje a učím se říkat víc ne, nebo říct, když se mi něco nelíbí, protože jsem zjistila, že pokaždý, když něco dělám a vlastně se mi do toho nechce, tak je to, jak prostě jdu proti sobě, tak mi to vlastně ve výsledku vůbec nedělá radost a vezme mi to strašně, strašně moc energie. Zrušila jsem teďka nějaký klienty, který mě právě už tolik radost nedělali nebo mi bránili v tom dělat něco jiného, jelikož mě to zabíralo třeba hodně času, ale zase to nebylo pro mě tak výhodný. A myslím si, že ještě kupa práce přede mnou, ale přišlo mi to fajn takhle nějak zazdílet. Pár takových jako aha momentů, co si pamatuju, co jsem měla v posledním roce, tak já jsem se začala vídat s jednou kamarádkou, která bych řekla, že je duševně, duchovně, myšlenkově mnohem, mnohem dál. A hodně mi pomáhá, že spolu tak různě sdílíme a povídáme si a je to takový jako bez soudu. A mě hrozně pomohlo loni, když jsme právě s Randou měli tu krizovku, kdy jsem ji jako v tu dobu potkala, což si myslím, že byl taky jeden z důvodů, proč vlastně jsme to nějak ustáli, protože jsem viděla ten pohled zvenčí a já dost zrcadlím jejího partnera a ona zase Randu, takže my si dokážeme jako navzájem trošku v tomhle vypomoct, protože je někdy těžký tomu druhému porozumět a myslím si, že my to tam máme takhle trošku prohozený. No a ona mi vlastně říká, že vždycky, když je člověk v něčem nespokojený, tak hledá únik v něčem. Každý to můžeme mít jakoby v něčem jiným. Pro mě je to třeba to jídlo a workoholismus, pro někoho to můžou být drogy, alkohol, automaty, nebo prostě třeba nějaká promiskuita a tak dále. A
je to vlastně jako úplně v pořádku. Jen je dobrý na tom pracovat, najít to, co nás jako tíží. A často to jsou právě i nějaký vzorce z dětství a z minulosti, takže si je zkusit vyřešit, pochopit je, přijmout to a prostě snažit se pak nějak pracovat na tom, aby se to nestávalo, pokud to tyhle ty jako, já nevím, neřesti nebo, jak to říct, negativně ovlivňují náš život. Potom další z věcí, kterou jsem slyšela v poslední době a přišlo mi to úplně jako skvělý, že prostě když člověk si to může dovolit a nebo vůbec, jako že by to tak mělo být, ale věřím, že prostě jsou situace, kdy je tohle to těžký. Takže aby člověk fakt byl jako hrozně moc v souladu se sebou a spokojený, tak by měl dělat jenom věci, které miluje. A delegovat věci, které ho nebavějí, tížejí. Já, jak už jsem se smířila, že s některýma věcma, které v mojí práci mám, tak mě moc nebaví, ale patří k tomu a nedokážu si představit, jak bych to na někoho delegovala, ale jsou věci, které jdou a už jsem na tom trošku začala pracovat. Třeba nesnáším jako účetnické věci a tyhle, mám skvělou účetní, která mi vždycky jako poradí a udělá tyhle ty věci za mě a já jsem jako díky tomu strašně moc v klidu, protože já když si vzpomenu na první fakturu pár let zpátky nebo na první daňový přiznání, tak s každým rokem z toho mám jako míň a míň osypky a stresy a to je proto, protože já tomu prostě absolutně nerozumím, nebaví mě to a našla jsem někoho, kdo nám tady tak krásně lítají ty ptáčci. Někoho, kdo tomu rozumí, kdo mi s tím poradí, kdo to za mě udělá a já mu můžu věřit. A takhle je fajn asi si najít někoho, stejně tak jako když je ženská, má dvě děti, má práci, velkou domácnost, tak mi přijde prostě úplně naprosto v pořádku sehnat si třeba někoho na úklid, kdo jí pomůže. Nebo si objednávat víckrát za týden jídlo. Nebo prostě cokoliv, co jako nemáme rádi a někdo jiný to vlastně dělá s láskou a my mu za to dáme jako ty peníze a on to udělá s láskou pro nás, tak mi to jako dává strašný smysl. Takže bych chtěla ještě nějaký věci, které mě takovou radost nedělají, předelegovat a věnovat se prostě jenom tomu, co mě baví nejvíc, což je asi tvorba právě jako receptů, fotek a nějaký takovýhle sdílení. Tak, já přemýšlím, co bych vám ještě řekla, jako asi bych mohla do nekonečna, já takhle občas si něco přečtu a vlastně jsou to věci, které jsou absolutně jasné, ale tím, že to člověk třeba slyší trochu jinýma slovama nebo od někoho, kdo mu přijde dobrý, koho respektuje, kdo mu dává smysl, tak mu to třeba udělá v hlavě takový to aha. Tak, tenhle ten týden to bude asi takhle všechno. Já se u vás budu... Tak dlouho jsem mluvila souvisle, ani jsem se tolikrát nezakoktala, ale teď bude náročný to nějak uzavřít. Chtěla jsem říct, že to bude pro tohle video všechno. Příští týden doufám, že se uvidíme u vlogu, my zítra začneme pracovat na zahrádce, teďka jedeme pryč a opravdu už jakoby nebylo tenhle týden kdy něco natočit. Tak bych vám mohla natočit vlog, chtěli bychom tam dát trošku dohromady. Já bych ráda toho hodně zase pěstovala, třeba jako loni, ale prostě řešíme jiné věci a není to úplně teďka tou prioritou, ale nicméně trošku to tam dát dohromady, bychom tam mohli nalče pískoviště a třeba nějaký záhonek, to bych moc si přála. Taky velký zlom v mém životě, konečně se mi povedl krásný chleba. Už jsem ho teďka udělala třikrát za sebou a pokaždý byl dokonalej. Dokonalej. A chci ještě nějaký věci vyzkoušet, pak bych vám ráda natočila video, jak na to, protože mám tolik tipů od vás, který, jak jsem postupně zapracovávala do toho jako základního obyčejného receptu, tak z toho fakt vzniknul krásný, nádherný chleba a já bych se s váma o to chtěla podělit, protože já si pamatuju, jak jsem byla na začátku úplně ztracená a třeba by to někomu dodalo odvahu. A já vám jenom přeju, abyste byli šťastný, abyste na sobě, na vztahu, nejenom s partnerem, jo, ono by to ještě dalo rozvíst i na ten vztah s tou Nelčou všechno, jako jak si prostě a to člověk hledá tu cestu, ale o nějaký výchově a to se necháme možná na někdy jindy. Ono mě to normálně vyplo, že už zvaním moc dlouho.
Takže nevím, co jsem říkala jako poslední, než mě to utlo. Nicméně budu se na vás těšit zase u nějakého příštího videa a můžete mě sledovat na Instagramu, tam jsem dala ten týden takový střípky sdílela, protože přeci jen udělat 2-3 storyčka za den nebo i 5-10 je furt rychlejší, než natočit nějaký vlog, takže tam to pořád tak nějak zaznamenávám. Já se tady loučím z mýho pralesu, protože tady kolem mě nejenom žalítej ptáci, ale taky tady mám rajčata a papriky kolem sebe a moc se na vás budu těšit u příštího videa. Mějte se hezky. Ahoj.